Kolik peněz potřebuješ v tradingu? Myslím si, že to je zhruba tak 15 000 a do toho zahrnuji právě edukaci, protože to je na tom vlastně to nejdůležitější. Můžeš si zaplatit dneska hromadu kurzu nebo právě mentoring, který nabízím já. Myslím si, že ten nejlevnější v Česku i na Slovensku. A mentoring je o dost lepší v tom, že se ti může mentor věnovat 1v1, odpoví ti na všechno, na co se budeš vlastně ptát a opravdu ta edukace je mnohem lepší než například z nějakého kurzu. A potom samozřejmě nějaký peníze na challenge, aby si mohl splnit fundovaný účet a potom z něho vytahovat peníze. Počítám, dejme tomu 5000 korun, protože na Top Stepu například stojí challenge $50, potom tam je aktivační fíčko a to ti bohatě stačí pro to, aby si mohl začít z tradingu reálně vydělávat. Jestli tě zajímá, jak to doopravdy dělám já a jak bys to mohl dělat i ty, tak si můžeš objednat se mnou hovor zdarma, kde ti ukážu postup, jak se všechno dělá, kde ti ukážu svoje reálné výsledky a domluvíme se na všem ostatním.